Kde máš krále? Včera prej u něj byla Marta. Prej spravovali tranzistor. Která? Ta z Vídejny. Ty to ještě nevíš. No ta ukňouraná, ta co než se vykoptá, tak už je dávno po šichtě. Jo, to ořezávátko, jo. Tak už tě král taky poslal k vodě. Král si může dělat, co chce. A já taky. Dík. Tak co chceš zahrát? Ahoj. Kde máte košťata, jezinky? No tak. No, zahod tu cigaretu. Na tu frajeřinu máš dost času. No, tady si vem pralinku. Vy se nemáte co smát, umíte se jenom vytahovat. No jasně. Jestli seš chlap, tak si zapal. Dík, já jsem právě dokouřil. Tak jdi za Marii, ať tam dám Mustangy. Dostala taky LPčko s Kornem. Viděl jsem ho na pultě. Řekl jsem Mustangy, Pini. Měl bys něco vysvětlit, ne? A co? Kterou z nás dvou vlastně taháš za nos? Fix. Pár fasek by si zasluhoval, parchatej den. Kecej a podívej se, jak jezdíš. No. Ty se podívej, co si mi ved, ty. No, no, jakou pak rychlostí se jezdí po městě, šéfe? Co povídáš? No. Když jsem řidič, tak nestrkám nos do půl litru. Och, melko jeden. Tak toho, jo? Na vás jsem tak zvědavej. Možná, že na to budou zvědaví dopraváci. To si povíme jinde. Jsem pro. Babi. Pojď. Vykašli se na něj. Ale být váma šéfe, tak moc nevyskakuju. Nechte ho být a pojďte. Ty vám tím pomůže. Hlavně, že se nikomu nic nestalo. A co ty knihy? To se utře. Ale to není tak hrozný. Daj se na to nový obaly a bude to dobrý, fakt. Pindo, nikam nepojedeš. Slyšíš? Ano, počkejte. Jo, kluci jen machrujou a když jim teče do bod, tak pláchnou. Ale stejně ta Ilona pitomá. To teda je. Vzali Joroha rovnou před nosem. No ale nám taky. Mohli jsme jít s ním aspoň do kina. Řečně dává nějaký doják. A Motýlek říkal, že by šel. To zavinil král? Kluci zdrhli kvůli Vabimu. To je přece jasný, ne? Ty, aby ses nezastala krále. Ten je svatý, viď? I když tě přehlíd jak krajinu. To není tak jistý. Děkuji. Jeden potok ledový, nikdo nezná tuhle báji zelenou. Kluci, tady máte. Na nanuku. Děkuji srdečně. Dejte si. Kdo mi tady odpoví,
Hele, přečti si to. Že bysme jim taky přidali. No. Kdyby vás tak viděla máma. Zastáme se tím říkám. Podívej se, kluci žebraj. Ti to potřebujou. To já, ale Birko, jste snad pustili společně. Má píseň svůj, stroby k ní se vzpůjí. Dobrý večer. Dobrý večer. Dálky akordy k ní hraje vodopád. Týká se jí, jak je krásně na kůži, jak rád pod planými hvězdami jdu spát. Ani ses nepochlubil, že máš novýho šváru. No jo, podívej. Hraje si na frajera, přitom se zmůže jen na přebraný zboží. A nevytahuješ se náhodou? Sama ti dala kopačky. To je jasný, že jde po lepší. Náhodou to segra nemá zapotřebí. Nekecej. Je to počná jako ostatní. Pan mistr. Takový balík. Ale má fáro, no. Tak má ženský. To je jasný. Takový fáro může mít taky. A všichni. Když budem chtít. A kde na něj vezmem? Kde? Ve fabrice. Jako každý druhý. To má být for. Jaký for? Tohle je fakt. Skladiště je nabitý látkama. Za 3 kilometry. Stačí, když uděláme za měsíc 4 role. Až si spočítáte, kolik to hodí, tak si trochu obtěžujte mozky, kde sehnat klíč. Pak si tam můžeme chodit jako do prasátka. Dobrý, jenže... Risk je zisk. To je fakt. No jo, ale co ty klíče? Klíče klidně obstarám já.